Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, v kterém vystoupí biskupové z byzantského katolického patriarchátu, vám dobře známý, které tímto zdravím. A vedle mne samozřejmě sedí a bude moderovat pan Vladimír Kapal. Vladimíre, pěkný požehnaný večer. Dobrý podvečer, vážení páni biskupové Timotej a Metoději. Dobrý podvečer, vážení posluchači. Já jsem včera avizoval, že tento pořad bude úplně jiného typu, než jsme měli včerejší a než bude třeba zítřejší. Nicméně se domnívám, že nás může tento pořad a i vás, posluchače, přivést na jiné myšlenky a na to, že život se neskládá jenom z materiálních věcí, ale taky z takové té dušičky a přemýšlení. Takže páni biskupové, krásný, dobrý podvečer vám přeji. Požehnaný večer i vám, i všetkým posluchačům. Ano, ať všem vám Bůh žehná. Vladimíre, prosím. Takže máme na pořadu dneska poslední ze seriálu pořadu o desateru božích přikázání. Je to to desáté přikázání, kdy nepožádáš o majetek bližního svého. A já už jsem to říkal v několika pořadech, že toto boží přikázání je snad nejméně dodržované a snad nejvíce, řekl bych, porušované s tím, že se to považuje za dobrý obchodní talent. To znamená posvěcené vládami a normami společenskými a hospodářskými. Pro některé lidi je to přímo taková filozofie jejich chování. A nejenom pro lidi, ale i pro státy. Přesně tak. Takže pánové, jak to vidíte vy? Vyjadrili jste to velmi přesně, jako doba, v které žijeme, je tvrdo poznačená právě tou žiadostivosťou po majetku, po peniazoch. A právě proto, jako velmi silně musí dnes rezonovat ty slova 10. božího přikázání, když to prečítám přesně, například z Deuteronomium 5.21, nepožiadáš dom svojho blížného, ani jeho pole, ani jeho sluhu, ani jeho slúžku, ani vola, ani osla, ani nič, čo je tvojho blížného. Tu je jeden taký veľmi dôležitý rozmer a on je koncentrovaný do jedného slova. Nepožiadáš. Boh tu ukazuje, že preňho a v jeho očiach už hriešná túžba po niečom, čo patrí niekomu inému, je tiež hriechom. To znamená, je to na tej istej úrovni. Prirodzene, materiálny hriech už dokonaný v podobe konkrétnej krádeže, to už je ten smrteľný hriech, ale keď aj v sebe niekto živí hriešnú túžbu po majetku svojho blížneho, len akorát to nemôže zrealizovať, tak tiež sa dopustil ťažkého hriechu pred Bohom. A bohužiaľ, na tejto žiadostivosti, ktorá je tvrdo spojená s chamtivosťou a s túžbe po niečom, čo mi nepatrí, čo je niekoho iného. Vlastne s touto chamtivosťou je spojený dnes prakticky ekonomický svet ako taký. Nech sa pozrieme na západ, na východ, je to stále vlastne v jednom istom rámci. Akurát, že by som povedal, systém tohto takého nespravodlivého sveta bol nastolený na kolektívnom západe. Vlastne, či to už to bola tá v Brestonwoode, prakticky, kde bola tá vlastne menová ekonomická konferencia, kde sa nastavili isté princípy, potom následne vznikol Medzinárodný menový fond a z toho vyplývajúce následky prakticky pre dnešný ekonomický život aký taký. A keď by sme zašli do detailov, tak by sme si mohli rozobrať jednotlivé spôsoby, akým prakticky globálne elity, keď ich tak nazveme, skrze svoju chamtivosť
o veciach, ktoré im nepatria, ktoré patria napríklad konkrétnym štátom, konkrétnym národom a konkrétnym jedincom, vlastne vytvorili rôzne ekonomické, by som povedal, systémy, ktoré sú schopné obrať národy o ich štátny majetok, obrať jednotlivcov o ich majetok a tým prakticky to je všetko spojené práve s týmto desiatým Božím prikázaním. Že koniec koncov tie globálne elity, oni budujú svoj život na jednom princípe. Na tom, že požiadaš nespravodlivo majetok blížneho svojho. Oni si z toho vytvorili vlastne ekonomickú filozofiu alebo filozofiu svojho ekonomického konania. A žiaľ, na tomto princípe funguje napríklad Medzinárodný menový fond, ktorý rôznymi machináciami ekonomickými je schopný zahnať štáty do dlhovej jamy a potom tie dlhy štátov vlastne vymáha skrze to, že štát musí, to už je v podmienkach stanovených pri pôžičkách, musí robiť sériu zmien vo vnútornej politike, v ekonomike tak, že je to proti tomu národu, že to škodí jeho záujmom, vlastne okráda to ten národ a keď to už vlastne ten dlh nedokážu splatiť, tak potom to už ide na prírodné zdroje. To znamená, že tie štáty to už musia splácať prírodnými zdrojmi. A na začiatku celého tohto, by som povedal, zločineckého systému, ktorý bol vytvorený, vlastne stojí práve to chcenie. To znamená tá túžba chamtivosti zobrať niekomu niečo, čo je jeho. Boh tu veľmi jasne ukazuje, že to je ťažký zločin a hriech v Božích očiach. To znamená, to slovo dnes musí rezonovať veľmi silne pre každého človeka. Nepožiadáš dom svojho blížneho ani jeho pole, tam je prirodzene sluhu, slúžku, vola, osla a tak ďalej, ani ničoho, nič, čo je tvojho blížneho. Toto prikázanie samo o sebe predpokladá existenciu vlastne súkromného vlastníctva. To znamená, že každý človek niečo vlastní. A na druhej strane človeka vystrieha pred tým, aby mal hriešnú túžbu nadobudnúť to, čo patrí blížnemu. To znamená získať to akýmkoľvek nekalým spôsobom. Človek nemá v sebe živiť tieto hriešne túžby. Naopak, Boh pred týmto nesmierným spôsobom alebo veľmi silným spôsobom varuje, ako to je aj v prvom liste Timotejovi od svätého Pavla, kde on veľmi jasne upozorňuje v 6. kapitole, v 10. verši. Lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom. Niektorí po nich pachtili a tak zblúdili od viery a spôsobili si mnoho bolesti. No pokiaľ prečítam celý vlastne taký odstavec, ktorý tam je, tak zrazu ukážeme, že Boh nám ukazuje na život ako taký. Od 6. verša to je až do 12. verša v tej 6. kapitole. A nábožnosť so spokojnosťou je naozaj veľkým ziskom. Veď nič sme si na svet nepriniesli a nič si ani nemôžeme odniesť. Uspokojíme sa s tým, že máme čo jesť a čo si obliecť. Lebo tí, čo chcú zbohatnúť, upadajú do pokušenia osídla a do mnohých nezmyselných a škodlivých žiadostí, to znamená, tam je tá žiadosť po veciach druhých ľudí, ktoré ľudí ponárajú do záhuby a zatratenia. Potom ďalej je to, čo som už čítal, lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom, niektorí po nich pachtili a tak zblúdili od viery a spôsobili si mnoho bolesti. Ale ty, Boží človek, utekaj pred tým a usiluj sa o spravodlivosť, nábožnosť, vieru, lásku, trpezlivosť, miernosť. Bojuj dobrý boj viery a zmocní sa večného života. Veď dom si povolaný a zložil si pred mnohými svedkami dobré vyznanie. Keď sa Ježiša pýtali, ktoré je najhlavnejšie prikázanie, tak on povedal veľmi jasne. Prvým a hlavným prikázaním je milovať Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a zo všetkých svojich síl. A druhé najväčšie prikázanie je milovať blížneho svojho. A práve ten zákon lásky človeka vedie k tomu, aby on nežiadal si majetok blížneho svojho. Ale aby prijímal to tak, ako je. Áno, ten druhý to má. I keď ja to nemám napríklad, ale nebudem žiadliť, nebudem potom
pachtiť, nebudem chamtivý a nebudem túžiť mu to odobrať, pretože to už je hriechom. Je to isté zlo, ktoré dnes je vo svete evidentné v rôznych oblastiach. Poviem to už tak možno tak veľmi otvorene. Zoberme si africké krajiny. Niektoré z tých afrických krajín majú dosť veľké prírodné bohatstva vzácnych kovov. A častokrát sa stáva, že kolektívny západ a veľmoci na tom kolektívnom západe získali politickú a ekonomickú nadvládu nad tými biednymi africkými krajinami. A prakticky vycucávajú tieto prírodné zdroje z týchto krajín. Keď sa však pozriete, v akých podmienkach sa ťažia tieto nerastné suroviny, tak musí vás preniknúť až hrôza. Pretože častokrát tí ľudia sú tam najímaní len za to, že sa vôbec najedia. Bezpečnosť pri práci nula. Hygienické podmienky nula. To znamená, všetko je tam nie že v nulových hodnotách, ale v minusových hodnotách. To znamená, je to novodobé otroctvo. Ale za tým všetkým stojí chamtivosť. Oni požiadali majetok blížneho svojho. Vlastne oni sa pozreli na chudobné africké krajiny, nemá sa ich kto zastať, nemá ich kto chrániť. To znamená, politicky, ekonomicky ich zotročíme, vojskom im pohrozíme a jednoducho vydráncujeme zem od nerastných surovín. A toto je obraz toho, ako sa tie svetové veľmoci, jednotlivé krajiny, ako prehrešujú, doslova dopúšťajú veľmi ťažkých zločinov. A následky tých zločinov sú desivé, ako schudobnelé krajiny, ktoré žijú v stave otroctva, žijú v neuveriteľnej dlhovej jame a musia častokrát splácať svoje dlhy práve týmto svojim nerastným bohatstvom. A toto je obraz súčasného sveta, v ktorom žijeme. A práve preto aj Boh ukazuje, ale keď žijeme tu na zemi, tento život na zemi, on nemá len materiálny rozmer. Ale život človeka má duchovný rozmer. A ak človek bude ignorovať tento duchovný rozmer, tak to skončí tak, že ľudia sa budú navzájom podvádzať, okrádať a zabíjať kvôli nezmyselným veciam. Ako veľmi ma desí, keď vidím mladých ľudí, ako sú schopní do istej miery tak konkurovať až žiarliť, pretože jeden má taký smartfón, iný má inakší smartfón. A sú schopní si vyčítať alebo vyčítať rodičom, príbuzným, prečo im nezabezpečia taký smartfón, aký má ten druhý. Pričom smartfón, ten kvalitnejší, môže mať cenovo 25 tisíc až 30 tisíc českých korún, čo nie sú malé peniaze. A teraz, pokiaľ prirodzene ako mladý človek má toto zmýšľanie, tak má v sebe istú formu žiadostivosti, ktorá je nezrelá, netriezva. A bohužiaľ tento svet, tak trhovo nastavená ekonomika ako je, médiá ako sú nastavené, vôbec všetko ako funguje v spoločnosti a školstvo jedno s druhým, takzvaná výchova v školách vedie k tomu, že sú títo ľudia vedení v podstate k žiadostivosti. Aby žili čisto materiálnym rozmerom života a nie duchovným. Aby neboli vedení práve k tomu, k čomu vedie Boh. Milovať blížneho svojho. Naopak, Boh robí jednu veľmi dôležitú vec. On človeka vedie k tomu, aby bol milosrdný. Aby bol schopný dávať z toho, čo má, núdznym, biedným, chudobným. Aby doslova z toho svojho bol schopný liečiť biedu spoločnosti. K tomu vedie Boh. Ježiš povedal veľmi jasným spôsobom učeníkom. Veru, hovorím vám, bohatý ťažko vôjde do nebeského kráľovstva. Ba hovorím vám, ľahšie je ťave prejsť cez ucho ihly, ako boháčovi vôjsť do Božieho kráľovstva. Ucho ihly sa nazývala jedna brána v Jeruzalemskom múre. Tá brána bola neuveriteľne úzka. Takže keď napríklad obchodníci chceli tade prejsť, napríklad s ťavou, tak častokrát sa stalo, že museli zložiť náklad a teraz museli zozadu tlačiť tú ťavu, aby ju prepchali cez tú bránu, pretože bola taká úzka. A tu Ježiš hovorí, že ľahšie je takej ťave prejsť cez ucho ihly, to znamená cez tú bránu Jeruzalemskú úzku, ako boháčovi vôjsť do Božieho kráľovstva. Prečo? Pretože častokrát bohatstvo človeka zotročuje, robí ho cynickým, chamtivým a by som povedal až zločinným. Môžeme to vidieť na príklade Georgea Sorosa, jeho syna,
Môžeme to vidieť na príklade Rockefellerovcov, Rothschildovcov, Billa Gatesa alebo iných ľudí. Sú to ľudia, ktorí sa dopúšťajú ťažkých zločinov proti ľudskosti, napriek tomu behajú po slobode. Prečo? No pretože im patrí veľká časť sveta, toho materiálneho. A tu je na každom človeku, aby sa rozhodol, čo urobí vo svojom živote. Či sa bude riadiť týmito sadistickými a satanistickými princípmi súčasného sveta, alebo či si uvedomí ten duchovný rozmer. A tu je ešte jedna veľmi dôležitá vec, že smrťou nič nekončí. Tam to len začína, pretože príde Boží súd a potom príde Božie rozhodnutie, buď spasený, alebo zatratený. A to je podľa toho, ako človek žil. Keď žil chamtivo a stále žiadal a bol žiadostivý po veciach druhých ľudí, tak prirodzene dôjde do zatratenia. No človek, ktorý sa uspokojil s tým, čo mal a bol schopný ešte aj z toho, čo mal, rozdeľovať a dávať tým, ktorí boli núdzi, získa si u Boha veľké požehnanie a získa i večný život. Možná by sa ešte k tomu vyjádřil pán biskup Metoděj. Ja bych teda pokračoval v té myšlence biskupa Timoteje, že my proto mluvíme o těch přikázáních i o tomto, protože my víme, že Bůh je a že budeme jednou stát před jeho tváří, budeme souzeni a že my chceme žít věčně, to znamená, nechceme být zavržení po smrti, chceme být šťastní v nebi. A toto desáté přikázání, tam podstatou je, ono jde hlouběji než to sedmé. Sedmé přikázání říká nepokradeš, to znamená, že nebudu krást lidem. A to desáté mluví o, tam je, když to je překlad, ten takový přesnější, nebudeš toužit, nebudeš dychtit o vůbec ničím, co je blížního tvého. Toužit, dychtit. Takže toto desáté přikázání té hlouby, tam jde o závist. Tam kořen toho je vlastně v duši, vnitřku. To sedmé říká nepokradeš, to znamená fyzicky někomu, to už je zrealizování té závisky. A tady toto desáté je vlastně, že ty v srdci, v myšlence, nesmíš tak myslet, že například, když to biskup Timotej mluvil o těchto globálních zločinech, ale my musíme také přijít na nás samých. Když třeba závidím někomu, že má lepší auto a toužím po něm, nebo dokonce přemýšlím, jak bych mohl to buď mu poškodit, aby ho neměl, anebo nějak ho přivlastnil si, anebo obyčejné třeba jabko na stromě. Alebo když závidím druhému, že dejme tomu hubený, zdravý a já jsem takový nemocný, tak vlastně toto je kořen, ta závist, jakákoliv, co patří blížnímu, co je blížní, když mu to závidím, když potom toužím, já se dopouštím hříchu. Může to jít až do těžkého hříchu. Těžký hřích znamená, že já ztrácím vlastně kontakt s Bohem, milost posvěcující a to mě činí zavrženým v této chvíli. Bez pokání potom není možné se vrátit k Bohu. Jedině skrze upřímnou lítost a prosbu odpuštění, aby mi Bůh odpustil. A tak vlastně my se musíme také podívat na svůj život, jak se díváme na vlastně to okolí. Jestli já jsem přejícný, jestli já jsem rád, že soused, přátelé i nepřátelé mají něco víc, lepšího a jsem šťastný, že oni to mají, tak by to mělo být, a jsem šťastný z toho, co mám sám, že mi stačí, jak říká písmo svaté, abychom měli co jíst a do čeho se oblézt a kde přenocovat, protože ten život tu na zemi je krátký. No a pokud ale já závidím, pokud potom dychtím, toužím, chci si to nějak přivlastnit, špekuluji, jak to udělat, pokud dokonce můžu být i chudobný, ale závidím třeba tomu druhému chudobnému, že má třeba o jednu korunu víc, tak se dopouštím hříchu. Příklad biblicky takový, tady této závisky a porušení tohoto hříchu je velmi pěkný ze starého zákona,
Je to příběh, vlastně událost, která se stala králi Achabovi a jeho ženě Jezábel. Jezábel to bylo takové stělesnění ženy zlé, která se zabývala magií, okultismem, intrikami, takovou čarodějkou. A ten Achab byl izraelský král. A s jeho palácem měl vinici Nábot. To byl prostě takový čestný izraelský muž, který věřil v Boha, byl čestný, měl pěknou vinici. A ten Achab mu ji záviděl a chtěl ji ukořistit. Přišel za ním a řekl mu, no, prodej mu tu vinici. No, on nechtěl mu ji prodat. On přišel domů celý nešťastný a žena ta Jezabel se ho ptá, a co, proč jsi tak nešťastný, proč ležíš, nechceš jíst? On říkal, no Nábot mi nechce dát svou vinici. Já jsem král. A ona říkala, co pak, ty nejsi král, ty jsi přece král, si můžeš dělat, co chceš. A nech to nám, já to zařídím. A jménem toho Achaba, krále, ta Jezabel, jeho žena, napsala prostě, jakby křivé svědectví, to je také porušení přikázání, křivé svědectví, napsala, že on se rouhal Bohu, ten Nábot. Vyvedli ho před velekněží, byl soud, dokázali mu, že má ta křivě svědčili, že se dopustil rouhání vůči Bohu a ho ukomenovali. Jako trest tehdy stanovený za rouhání se Bohu. A vinici si Achab zabral. Ale co se stalo? Hned na to přišel k němu prorok Eliáš a říká, že a přímo mu ten hřích vyčetl, ty jsi zabil Achaba a jeho vinici si ukradl. A proto řekl, že vlastně bude zahyne, jeho žena, že zahyne, že Bůh je potrestá, že tu ženu dokonce tu Jezabel nikdo ani nepohřbí, že ji sežerou psi. A tak se jí všechno stalo. Ten Achab se pokořil a plakal a prosil odpuštění, tak mu Bůh to odložil, tento trest. Ale Jezabel ne. Takže to bylo taková ta situace tady s tímto desátým přikázáním, nebudeš toužit, dychtit po domě, pory, otroku, byku, vůbec všeho, co je něco blížního, i jeho vlastnostech, že nebudu závidět, že někdo je v něčem lepší, v matematice, nebo ve sportu, nebo v v muzice, v jiných věcech. To, a jak to ale dělat? Protože naše přirozenost je porušena tím dědičním hříchem. A v nás samo to, tak jak v nás jsou různá pokušení, už malé děti přece se učí lhát, umí lhát teda, nebo že si se tam mají, si ubližujeme různě, protože v nás je ta sklon ke hříchu. Tak je i tady toto, že vlastně vzniká v nás závist. A vlastně Bůh nás učí, Pán Ježíš nás učí, jak bojovat s jakýmkoliv hříchem a také s touto závislí. Dává nám k tomu Boží slovo, dává nám k tomu Ducha Božího a učí nás prostě jít do pravdy a vyhánět ze srdce tu myšlenku, mít ji v nenávisti, když uvidím ve svém srdci nějaký počátek závislí, touhy po něčem, co má druhý a já nemám, že hned to useknout a tak jak v oblasti čistoty useknout tu myšlenku, Pane Ježíši, já se to odříkám, já to nechci, to je hřích, já se o to odděluji, ty jsi to zakázal a já přijímám tvůj zákon, já se mu chci pokořit a podřídit, protože vím, že je pravda, dobro i pro všechny, pro mě i štěstí. Tak i tady v této oblasti, nejen v oblasti třeba 6. 9. přikázání, ale i tady tohoto 10. Pane Ježíši, já se odděluji od této závislosti, já ji odsuzuji, já ji nechci, já se ji odříkám, já přece patřím tobě a já jsem ti vděčný, že mám zdraví, nebo že můžu žít, že mám to, co mám, že mě máš rád, že prostě a vyháním tu závist ze svého srdce a už vůbec si nedovoluji připustit, abych potom toužil a ještě tak, že myslel, jak bych to mohl ukořistit. Tak to je taková doplnění. To slovo závist je to slovo, které já jsem chtěla také zmínit, protože se závistí se člověk setkává.
velmi často. A zvláště třeba na sociálních sítích, já jsem byla přímo šokovaná. Nečekala bych to od toho člověka, jakým způsobem se bude vyjadřovat. Já nechci jmenovat, ale bylo to něco hrozného. Já jsem k tomu vyjádření toho člověka napsala nesmrtelná teta závist. Závist je skutečně spalující a osvobodit se od této ošklivé vlastnosti dává obrovskou svobodu člověku. Tak to je jenom k tomu jsem chtěla doplnit. A děkuji za to. Já bych ještě se na to podíval z druhé strany, pánové. Samozřejmě závist je špatná v jakékoliv formě. Ale vemte si příklad. Budu mít známého kamaráda, kterému bude líp třeba nějaký ten sport. Já nebudu závidět, že mu to jde líp, ale já se budu snažit mu vyrovnat. To znamená, že to není závist, ale ctižádost a snaha o sebe, zlepšení se. Takže v podstatě to je také srovnání s tím, že ten má něco. A druhá, takový druhý pragmatičtější přístup, nebo příklad, o těch autech. Já teda takový nejsem, je mi to úplně jedno, kdo má kdo auto, ale jestliže má ten člověk, soused, lepší auto než já, tak já, když se musím vyrovnat, tak mu ho nebudu chtít poškrábat, zničit, ukrást. Ne, já se budu snažit pracovat o to víc, abych si mohl takové auto koupit taky. A to, pánové, přece není špatné. To není proti Božímu přikázání. Ale to mluvíš o píli, lidské píly. Ano, píle, ano. A to je na každém... Snaha a píle. Ale srovnání, závist je v podstatě srovnání. A tady to je taky srovnání, ale není to závist proti... je negativní, zatímco lidská píle a snaživost je pozitivní, protože vede k lepším výsledkům. Vlastně je to takové, že ne, že se chceš vyrovnat, ale on, ten člověk je pro tebe vzorem k tomu být lepší než jsi. Není, nemusí být vzorem, můžu se mu jenom krátka prestižně v té komunitě nějakých těch sousedů vyrovnat. Svým způsobem já to cítím taky jako závist a proto dělám všechno proto, abych se mu vyrovnal a aby, nebo ještě byl lepší, aby se ta závist otočila. Já myslím, že k tomu je potřeba hodně pokory, taky v každém. Ano, k tomu samozřejmě, ale co na tohle to říkáte, že ta v podstatě závist může být i v pozitivním slova smyslu motorem k tomu, k té snaze se posunout výš někam. No, já bych spíš řekl, že to není závist, to je spíš zdravá konkurenčnost, která jako je motorem k tomu se posunout. Ale je tu třeba vlastně hlídat jednu věc, aby to nepřešlo v tu závist. A také, když třeba, tak třeba s tím autem, když zdravý rozum říká, že mi stačí dobrá oktávka a on tam má nějaké BMW, já nevím, Audi, nebo tak nějaké velmi drahé a já to chci. A teďka je to neuměrné i mé práci, mému postavení, tak je to nemoudré, tak je tam nějaká nezdravá touha po nějaké prestíži, po nějaké prostě, toto je, bych neřekl jako možná hřích závisti, ale je to spíš jiný hřích, že touha po pycha života, to je také je hřích pycha života, jako žádost očí, žádost těla, pycha života, říká pán Ježíš, to není od Boha, ale je to z ďábla. A tak proto s tím sportem třeba, když mu to přeji, když jsem rád, že on je lepší než já, ale já se snažím, jestli by ho mohl být třeba běhat rychleji. Tak to je normální, to je zdravá soutěživost, kde, když já nebudu dát nějaké podrazy, nějaké prostě podvody, nebudu brát nějaký doping, když budu, víte, já zpočátku, když jsem hrál ty šachy, těžko jsem, neuměl jsem prohrávat, velmi mi to těžko neslo.
jsem to tě, no ale potom, nevím jak, tehdy jsem ještě nebyl tak úplně věřící, byl jsem věřící, ale neobrácený. To bylo v takových 15, 16 letech. Nějak jsem dostal milost si uvědomit, že viděl jsem se tak z boku, jak jsem zareagoval, strašně jsem se za to styděl a jsem si řekl, já se musím jinak naučit. Já musím jinak, já když třeba i prohrají, já musím ukázat, že mám dobré srdce, že jsem morální člověk. A když jsem prohrál třeba i se slabším mou vlastní vinou, tak jsem prostě zapřel, jsem se usmál, podal mu upřímně ruku a řekl, dneska jsi byl lepší. A ukázal, že takovou, jako, abych aspoň mu ukázal na venek, že jsem rád z toho, že to je jenom sport, že vlastně on nic nejde a že jsem rád, že on mu to jde, že se mu daří, že prostě jak by to byl i můj úspěch. Je to těžké tak se naučit myslet, ale toto po nás chce Bůh, abychom měli takové přející srdce, abychom to nedělali takovým nějakým nezdravou konkurenčností a aby to nepřešlo v tu závist, která vlastně žírá, která prostě nepřeje tomu druhému. Nepřeje a že když mám závist, tak já s tím druhým člověkem třeba ani mluvit nemůžu. Že on je třeba úspěšnější, třeba že je úspěšnější v tom má třeba radiu, jak vy, může vám někdo závidět, že vy jste úspěšní a on mu to tak nejde. Tak nemůže s váma ani mluvit, protože vám se daří, vám Bůh pomáhá, protože pomáhá proto, protože vy ho máte rádi. No a teďka někdy nějaký člověk vám může závidět a ani nemůže s váma mluvit. To může být jakákoliv příčina. Ta závist příčinuje, že rozdíluje ty lidi. Že ten člověk se na to druho prostě dívá špatně. Že nemá k němu lásku. Že dokonce jí až mluvit nemůže ani se s ním normálně popovídat, setkat, podat ruku. Protože on má třeba, dejme tomu, lepší auto, lepší postavení, nebo umí něco lépe, nebo je pěknější. A opak je to taková ta přejícnost a milosrdenství, že Boží duch opravdu dává do lidského srdce nadpřirozeně, že jsme šťastní, že mu se daří, že on má lepší auto. Já mám z toho radost, že on je v tom lepší, že prostě, protože mě stačí, že mám Ježíše. A stačí mě to, že to, co mi Bůh dal, to mi stačí. Ale to dělá Boží milost. K tomu třeba se vlastně jakby dorůst pokání, modlitbou, prosbou, prohry často, padáním, staváním, učit se měnit své myšlení, své srdce. Na to vlastně máme celý život, abychom se proměnili, možná tak povědět, v Krista. Aby z toho takového egoistického lidského myšlení v nás se proměnilo v to, že já budu mít myšlení Kristovo. Tak jak on prostě, on byl Bůh vším, on je Bůh vším a on se stal člověkem a pro nás zemřel, vůbec jako nám nic nevyčítal, že za nás musí umírat, odpustil nám a dává nám svou milost, je ochoten pro nás trpět, je nás ochoten nám odpouštět, je šťastný, když se nám daří, nezávidí nám prostě, že to je toto myšlení je třeba, abychom všichni měli. No. Tak. Ano, každý má v životě nějaké priority a pro někoho je auto opravdu dopravní prostředek, který vás odveze z bodu A do bodu B a pro někoho je to životní koníček nebo zájem celoživotní, takže asi je to o filozofii každého člověka, jak se na to podívá. Jinak já si myslím, že a budu opakovat, že přeji a bude ti přáno. A to, myslím, je velmi pozitivní. A takhle by se lidé měli na nějaké své pocity, protože nenávist a závist jdou ruku v ruce a jsou zžírající, tak oprostit se od takového negativního myšlení. Tak jestli nechcete komentovat, já nastavím další téma, pánové biskupové. Porušením 10. Božího přikázání jsou v podstatě všechny války. Protože každá válka má za účel a za cíl získat majetek, území, nerostné bohatství toho druhého. Je každá válka
teď neříkám obraná. Jestliže jsem napaden, tak se bráním. Tam je opodstatnění. Ale jestliže jsem útočníkem, tak každá válka je za účelem především získání území a obyvatelstva, aby ho mohli vysávat. Dějiny lidstva jsou dějiny válek. Války tady byly dávno předtím, než přišel na svět Ježíš Kristus. Války tady byly strašlivé dávno předtím, než se vůbec zrodilo tak nádherná myšlenka, jako je křesťanství. Ale ta boží pravda, protože Bůh stvořil svět, Bůh stvořil lidi, tak ta boží pravda tady už tenkrát byla. Sice nebylo sepsáno boží desatero, ale v podstatě ti lidé to brali jako normu života. A přesto se válčilo. Za územní zisky. A válčí se do dneska. Proč Bůh dopouští, aby se takhle zabíjeli lidi jenom pro kus pitomého území? Pánové, jste tam? Ano, ano. Možná biskup Timotej zkusí odpovědět. Že tu si člověk musí najprv nastolit otázku ohledom původu zla. V Božom slove je velmi jasně napísané, že Bůh stvoril člověka pre život a len závisťou diabla přišla smrť. Len závisťou diabla přišly vojny a všetky tyto věci zlé, o kterých se rozpráváme. To znamená, byl tu jistý moment, keď byl stvorený svět, byl stvorený člověk na Boží obraz a byl stvorený pre dobro, spravodlivost, právo, milosrdenstvo, pre mier, pre vzájomnú zhodu. A istý čas takým spôsobom človek aj žil, Adam a Eva. Oni žili v isté obdobie v takomto stave. To znamená, neexistovali vojny, neexistovala žiarlivosť, chamtivosť, závisť, nič z tohto neexistovalo. Existoval len jeden Boží príkaz, ktorý Boh dal Adamovi a Eve, že nesmú jesť z ovocia poznania dobra a zla, ktoré bolo na jednom strome. Niekto si to môže predstaviť obrazne, ja si to predstavujem konkrétne, to je úplne jedno, teraz, momentálne. Hoci je dobré to brať presne tak, ako to je v Biblii. A teraz, ale je tam podstata veci. Boh im povedal, pokiaľ vy siahnete po tomto ovoci a budete chcieť poznať to dobro a zlo, tak v tom okamihu, ako ho okúsite, to ovocie, poznania dobra a zla, podľahnete smrti. Napriek tomu, že boli varovaní pred následkami doslova do písmena požitia tohto ovocia poznania dobra, oni si vyvolili alebo zvolili podvedení diablom okúsiť toto ovocie. Oni ho okúsili. A stade z toho momentu prekročenia tohto Božieho varovania a tohto jediného Božieho prikázania, ktoré nás delí doslova do písmena od toho, čo bolo predtým a od toho, čo bolo potom, po porušení tohto prikázania sa všetko na svete zmenilo. Vstúpilo zlo, zloba, ľudské srdce sa zmenilo, ľudské srdce pozná, čo je to zákon hriechu. Už malé deti závidia, žiarlia, dokážu byť násilné, nenávistné, nepríjemné. Nikto ich to neučil. No už to dokážu. Áno, keď sa narodia, tak sú nežné, krásne, čisté. No, kto videl ako detskú bitku na kope piesku kvôli lopatke alebo vedierku, tak mi dá zapravdu. A rodičia veľmi dobre vedia, o čom hovorím. Ozvlášť, keď sú súrodenci, dvaja, traja, ako keď sú len dvaja, tak je to ešte horšie. Pretože tam je veľká konkurencia. A koľkokrát ich musia rozdeľovať, robiť policajtov, sudcov a neviem koho všetkého možného, i lekárov a požiarníkov kvôli tomu, aby vyriešili spor medzi deťmi. Pretože tam je závisť, žiarlivosť, chamtivosť, neviem čo všetko možné dohromady. Ale toto je v ľudskom srdci. A celý náš život tu na zemi je práve o tom, či ja dám priestor zákonu hriechu, ktorý je vo mne zakorenený,
a to bez rozdielu vo všetkých ľuďoch, okrem presvetej Bohorodičky, tá je výnimkou z tohto všetkého, pretože Boh ju tak zachoval, čistú a nepoškvrnenú, no my všetci, počnúc mnou, sme podriadení tomuto zákonu hriechu. Ale práve kvôli tomu, aby sme z tohto zákonu hriechu boli vyslobodení, prišiel Ježiš Kristus. A ten, kto uverí v Krista, od Krista dostáva moc víťaziť nad týmto zlom v sebe. Od Krista dostáva moc víťaziť nad hriechom. Ale toto si vyžaduje neustále taký stav vnútornej duše, takej istej zdravej sebakritiky, ktorý je schopný človeka posunúť stále do toho stavu, že si uvedomí, kde zle zmýšľal, kde zle konal a konať z toho pokánie. A potom sa vyvarovať do budúcnosti tých istých vecí, ktoré robil. Poučiť sa doslova z toho, ale v pokáni, kde Bohu vyzná svoj hriech a doslova do písmena úprimne sa odvracia od hriechu, aby patril Bohu, aby skutočne žil podľa Božieho zákona. A tu je celý ten moment, že je do a potom. A to do a potom je práve to Božie prikázanie, jednoducho, aby neokúsili zo stromu poznania dobrá a zla, ale oni okúsili. A tak dejiny ľudstva sú oddelené alebo rozdelené na to, čo bolo do tohto okamihu, keď to porušili, kde bol ten mier, kde nebolo žiarlivosti, niekde nebolo chamtivosti, kde bola skutočne pravdivá láska, kde bol skutočne pokoj, kde bola spravodlivosť. Ale potom, ako oni už okúsili, prišlo to, čo všetko poznávame dnes, tvrdo, chladnokrvne, v spoločnosti, čo sa deje okolo nás, ale dokonca aj v nás, pokiaľ sa podrobíme zlu. Ale celé to spočíva, tu je ešte jeden veľmi dôležitý moment, o ktorom myslím si, že sa oplatí ešte hovoriť, a to je práve výchova, ktorá je tou najdôležitejšou súčasťou, pretože už od malička, napríklad rodičia, múdri rodičia, učia svoje deti. Aby vždycky, keď napríklad dostanú aj cukríky alebo jedno s druhým, aby sa dokázali rozdeliť. A špeciálne im dajú napríklad aj viacej cukríkov a potom ich požiadajú. A teraz sa rozdeľ. Prirodzene deti majú dilemu, pretože nevedia, komu dať viacej. Či sebe nechať viacej a potom druhému dať menej, alebo jedno s druhým. No a nech vystavujú takýmto skúškam špeciálne, aby oni sa dokázali naučiť odrieť sa i toho, čo im bolo dané. Aby sa dokázali rozdeliť, aby dokázali byť štedri. Múdry rodič od detstva učí deti práve tejto štedrosti. Práve ich učí aj takému istému dobru, dobroprajnosti. Učia ich v tom, že žiarlivosť, jednoducho chamtivosť sú zlé veci a že od nich treba utekať. A múdri rodičia aj majú rôzne také zdravé, by som povedal, prostriedky na to, aby deti naučili byť štedrými, byť dobroprajnými. Niekedy to je ťažké, pretože u niektorých detí môže byť veľmi tvrdo zakorenená istá taká zranenosť duše. Že stále sa cítia, ako keby im niečo bolo upierané a stále dychtia, pachtia po niečom a nikdy nie sú spokojné. A je to častokrát dlhoročný boj rodičov s nejakou vnútornou zranenosťou detí. No ale koniec koncov je to povolanie rodičov. Vlastne priviesť deti k dospelosti, aby boli zrelými ľuďmi, ktorí už sú schopní vyťaziť nad zlom, ktoré je v nich. A práve táto zložka, výchova detí, je toto najpodstatnejšie, čo každý jeden z nás potrebuje. Takže jestliže nemáš k tomu ani nic, tak já bych teda navázal na vás, pane biskupe Timoteji. Vy jste totiž uhodil teďka hřebíček na hlavičku s dalším velkým problémem souvisejícím se vším, co se tady povídáme. Výchova dětí. Ale výchova dětí se za posledních 150 let zásadně změnila. Před těmi 150 lety se ta výchova těch dětí prováděla autoritativně. Zkrátka ty děti většinou rodičům museli vykat, když přišel otec a řekl, tohle to bude tak a tak, tak to tak bylo. Bylo to autoritativní výchova. Samozřejmě děti vychovávané autoritativními rodiči v dospělosti své děti vychovávali
také v autoritativním stylu, ovšem podle psychologů a vědců vždycky o trochu menší úrovně. To znamená, že ti rodiče byli velmi autoritativní, velmi přísní, ty děti už byly spíše, bych řekl, zvlídnější, i když autoritativní. Už si tykali z rodiče. Už si třeba tykali z rodiči, ano. A teď v posledních letech a posledních 34 letech se z výchovy dětí, já můžu o tom hovořit, já jsem měl dvě děti, Soňa měla tři děti, vychovávali jsme je, já myslím, že jsem vychoval dcery jako slušné lidi. V podstatě jsem působil výchovně na mnoušata. Ale to, co teď se dělá, páni biskupové, s dětmi, to je zločin proti lidskosti. V Německu byl asi před 14 dny přijat zákon, že dítě může rozhodnout o svém pohlaví bez souhlasu rodičů od 5 let věku. Se Zdeňkem jsme o tom hovořili, on ho citoval, ten zákon. Jo? To znamená, že ono se obebne 5leté dítě, které řekne, já jsem kluk, ale já chci být holka, protože mu to takhle on věří. A oni na něj udělají chemické zákroky, chirurgické zákroky a tohoto dítě 5leté na dosmrti zmrzačí. Ale nejenom, to jsou drastické případy toto. Ale další věc. Vemte si, že dnes já když jsem ve škole zlobil a dostal jsem poznámku, přinesl jsem to domů, musel jsem to dát podepsat otcovi, tak otec mě, když to byla moje chyba, tak mě ještě nafláknul. Tak tě potrestal. Jo, za to, že jsem tohle to udělal, tak mě potrestal, tak mě dal přes zadek. Dneska, když by dostane dítě poznámku, tak je to pomalu na žalobu na učitele pro diskriminaci a šikanu. Pánové, kam poveze společnost při takovéto výchově dětí, kdy pohlavek, úplně obyčejný pohlavek, výchovný třepnutí takový pohlavě, je málem zločin hodný trestu smrti? Kam to povede? No to je liberální výchova. To je antikřesťanská výchova. Tak to jenom jsem vstoupila, prosím, pánové biskupové. Tak právě to je to neštěstí, že to je promyšlené, to je cílevědomé, to je cílý program těch světových elit satanizovat svět. Prostě když ty děti nebudou vychovávány, naopak budou je otevírat hříchu, budou jim říkat, že vlastně to, co mají v sobě, že mají rozvíjet toho starého člověka, tu sklonnost ke hříchu, k závisti, k nečistotě, k pomstě, k nenávisti, k zabíjení. Oni vlastně v nich rozvíjejí, že to, co cítíš, to si ty, to mi, a nesmí se vychovávat, tak a nebo jí dokonce tady tyto zrudnosti s tím změnou pohlaví, tak vlastně dojde, že lidé úplně degradují a oni chtějí zničit lidstvo, aby zůstala jen ta malá hrstka těch elit a k ním služebníci necelá ta jedna zlatá miliarda a ostatní, aby vyhynuli. Oni potřebují vlastně ty lidi takto prostě zlikvidovat, protože když člověk se nevychovává, když tyto rodiče, škola, stát nesnaží se z těch dětí udělat, jak se to dělal vy, aspoň slušné lidi, tak z nich vyrostou zločinci, vyrostou z nich prostě lidské zrůdy, kde to zlo se vlastně bude jenom koncentrovat. Takže to je to veliké neštěstí, že stát, lidé, kteří za to zodpovídají, vláda, poslanci, že toto vědomně přehlíží, anebo to prostě ani se tím netrápí. Je trápí, aby měli hodně peněz, aby jim bylo dobře a přijímají i všechny ty
ty takové ty moderní pohledy, že se nesmí trestat, nesmí se vychovávat, že dítě může si dělat, co chce. To je promyšlené. To není. A nám vlastně nás učí, že to tak to má být, že to bylo dříve, bylo nějaké přísné, strašné a teďka je svoboda. Jenže to není svoboda, to vlastně vede k otroctví hříchu. Je to takové velmi nešťastné a pokud nenastane nějaký zlom, pokud lidstvo nezačne dělat pokání a toto nezmění, tak to dovede k samodestrukci. Reálné samodestrukci, kterou ovšem taky to elity chtějí. No, to je něco strašného. No, jako pro rozumně uvažujícího člověka, myslím, že je to úplně nepřijatelné. Pane biskupe Timoteji, mě by zajímal také váš názor. Děkuji panu biskupovi Metoději, protože to, co říkal, je pravda, ano, tak se děje, ale zajímal by mě ještě váš pohled. Já bychom už len doplnil, že prakticky, keď si zoberieme dokumenty, či je to OSN, Európskej únie, Rady Európy, alebo VHO, alebo Európskeho súdu pre ľudské práva, všetky sú založené prakticky na, by som povedal, princípoch politického satanizmu. A politický satanizmus to je už to, čo opísal vlastne biskup Metodej. Že máme takzvanú, neviem, ako sa presne nazýva ten dokument, môžete ma opraviť, ja si už neviem spomenúť, Charta práv dieťaťa. Nejak sa nazýva ten dokument. A na základe tohto dokumentu prakticky sa riadia politiky, ako, ktoré sa týkajú detí, výchovy detí, školstva a tak ďalej. Celé je to tam nastavené tak, aby prakticky akýkoľvek druh autority, či rodičov alebo inej autority, bol degradovaný. A do popredia boli vysunuté tzv. Práva dieťaťa. Poviem len jednoduchý príklad. Právo na dostup k informáciám. Čo to zo sebou prináša? Ak rodiče napríklad zabránia dieťaťu sledovať na internete tvrdé porno, alebo nejaké satanistické stránky, alebo nejaké hororové filmy, alebo nejaké filmy s agresivitou a neviem čo všetkým možným, a dieťa sa posťažuje na horúcu linku, ktoré sú takéto deti pripravené, sociálna služba sa môže zaoberať týmito rodičmi a môžu byť rodičia obvinení za porušovanie práv dieťaťa. Tu vidíme celý systém, ktorý má skutočne, by som povedal, obludné rozmery. Ale toto je, keď ho jednoduchým spôsobom nazvem, tak je to politický satanizmus. Je to vteľovanie vzbúry. Diabol čím je známy? Je to jeho, by som povedal, charakter alebo jeho DNA je vzbúra proti Bohu. Vzbúra proti autorite Boha. A vlastne toto tu, týmto on infikuje celú spoločnosť. Dokumenty medzinárodné, ktorejkoľvek medzinárodnej organizácie, sú infikované presne týmto základným prvkom. Vzbúra proti Bohu, vzbúra proti autorite, vzbúra proti Božiemu zákonu. To znamená, on infikuje spoločnosť, by som povedal, touto DNA vzbúry. A ono sa to prejavuje práve potom v tých 10 veciach, ako už boli spomenuté, prakticky, čo ste spomenuli ohľadom Nemecka, o tom, že dieťa má právo bez dovolenia rodičov. To nie je nič iné, ako to, že štát si uzurpoval niečo, na čo nemá právo. Uzurpoval si to. A tak, to znamená, že sa dopustil veľmi ťažkého zločinu proti radovému občanu, veľmi ťažkého zločinu proti svojmu národu, ale koniec koncov veľmi ťažkého zločinu aj v medzinárodnom merítku. Pretože prirodzene potom aj iné štáty si z toho môžu zobrať príklad a budú to robiť. Nedávno sa jednalo v Európskej únii o tom, aby sa potrat stalo základným ľudským právom v Európskej únii. Je to ďalší zo zločinov do neba volajúcich, ktoré chcú presadiť ako právo. Ja sa pýtam, kde toto všetko skončí? Keď si človek zoberie vlastne podstatu všetkých týchto vecí, ktoré oni vyrábajú v Európskej únii alebo aj v tom medzinárodnom spoločenstve, tak majú skutočne charakter satanizmu. Tvrdej vzbúry proti Bohu a potom z toho vyplývajúce všetky veci. To znamená násilie, kaličenie, mrzačenie, vraždy,
zlodějstva, zotročování a všetko ostatné. Totalitné metódy. A toto je typické pre medzinárodné spoločenstvo. Európska únia nie je výnimkou. Naopak, je toho v úvodzovkách vzorovým príkladom. Je to spoločenstvo, ktoré je vybudované na princípoch jednoducho politického satanizmu, ktoré neberie do úvahy dobro jednotlivých národov, ale riadi sa presne týmito spôsobmi a princípmi, vlastne keď sme rozoberali to 10. Božie prikázanie, vlastne tej chamtivosti, túžbe po dobrách toho národa a jedno s druhým. A v podstate Európska únia je vybudovaná na týchto princípoch. To bolo metóda postupných krokov, postupných krokov. Jednoducho salámová metóda, kde postupne došli až k tomu, že dnes máme totalitu. Postupné zbavovanie slobody jednotlivých národov, kde im bolo zobrané právo veta už v mnohých oblastiach. A v mnohých oblastiach ešte im to právo veta má byť zobrané. V podstate dnes už máme 27, či koľko je štátov Európskej únie, ktoré sú už v stave otroctva. Akurát sú v reťaziach, ktoré sú namaľované na modro, aby to nevyznelo tak depresívne. Akože väčšinou sú také tmavé farby, ale aby to nevyznelo tak depresívne, tak ich namaľovali na modro. A je tam namaľovali pár hviezdičiek, aby človek sa aj trošku veselil z toho otroctva. No, celý ten systém je skutočne, by som povedal, z kresťanského pohľadu, ako priamočiaro satanizmus. A ono to v skutočnosti je. Teraz je už len o tom, či ľudia sa vzpamätajú. Na jednej strane, to, čo už povedal biskup Metodej, že to je neuveriteľná veľká výzva zo strany živého Boha voči ľuďom, aby začali konať pokánie zo svojich hriechov. Začali konať pokánie zo svojho materializmu. Z toho, že jednoducho si zamilovali zlo a dopustili strašne veľa zla. A že im bolo jedno, kam sú vedení. Dnes sú už v stave otroctva a sú z toho nešťastní. A nevedia, ako z toho von. No, pokiaľ začnú konať pokánie, Boh dá východisko z tohto otroctva. Minimálne v našom srdci, minimálne v našej mysli. A v tom väčšom rozmieri dá východisko z otroctva aj čo sa týka Európskej únie. Mám nádej, že skrze úprimné modlitby mnohých úprimných kresťanov, ktorí konajú pokánie a žijú v jednote s Bohom, Boh dopustí, že celá táto mašinéria, otrocká mašinéria Európskej únie jednoducho skrachuje. A že to všetko rozpadne. Kežby. Znovu budú jednotlivé národy nadobúdať tú svoju samostatnosť a znovu budovať tie svoje národy. Teraz je ale jedna dôležitá vec. Pokiaľ ale ľudia príjmu, by som povedal, toto DNA politického satanizmu, tak potom východiska nie. Potom prídu len ničivé následky. Tak pánové, mám tady ještě díky Soně. Já jsem chtěla říct, že vlastně lidé se stávají jakousi potravou tady toho obludného molocha, který mi připomíná třetí říši, a já se na to dívám jako na pokračování třetí říše, jako na čtvrtou říši, a která neplní, pardon, nic z toho, co nám bylo vlastně Evropskou unií přislíbeno při vstupu do této organizace, která mimochodem vznikla i proto, aby nebyly války v Evropě. Tak to, že Západ porušuje veškeré svoje sliby, nikdy nic, jak bych to řekla, neudělá čestně, ale vždycky jsou v tom jakési kličky, které pak zneužívá, využívá, tak to mě, takhle já se dívám na Evropskou unii a mám z toho opravdu ta chuť v sobě. Tak já bych nechal teďka další diskuzi na přestávce, protože máme 20. hodinu. A máš zajímavé téma. A pánové, po přestávce a vážení posluchači, to bude zajímat i vás. Já bych se po přestávce s našimi hosty, pány biskupy Timotejem a Metodiem, chtěl popovídat o tom neskutečném pohrdání českou historií, českým národem,
když 15. března poprvé v historii od doby Karla IV. Náš prezident, nebo jejich prezident, odvezl naše korunovační klenoty do Německa. 15. března. Pánové, po přestávce si rád s vámi ze Soňou o tom popovídáme. Teď si dáme do 8:45 krásné písně vašich sester a ve 8:45 se budeme opět těšit na slyšenou, ano? Tak doufám, že pánové nás slyšeli a těšíme se za 4 hodinky. Thank you.
A já volám pány biskupy Timoteje a Metoděje. Pánové, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ano, počujeme se. Ještě jednou dobrý večer vám přeju. Ještě jednou požehnaný dobrý večer. Tak my jsme nastavili se Soňou téma, o kterém bych si chtěl popovídat, protože mě se to osobně hrozně dotýká. Já mám rád historii a vím, že české korunovační klenoty ještě nikdy v historii, a to prosím ani za německé okupace, za protektorátu, neopustili území České, nebo Československa tehdejšího dnešní České republiky, až tato vláda a tento prezident ty korunovační klenoty odvezli výsměchem celému českému národu a 365 tisícům mrtvých během druhé světové války naší okupace právě do Německa, do Saska. Pánové, co na to říkáte? Například ostatkový kříž. To je tak vzácná relikvie, ale konkrétně všechny předměty, že mně to připadá, jak se si s nás tahle ta vláda, tenhle ten člověk ve funkci prezidenta dělá vyloženě srandu. Přitom byly vyrobeny dokonalé kopie. Mohli ano, tam dát kopie. Ano, jsou nicméně dokonalé kopie. Ano, originály. Ano. Tak prosím, pánové, jak se na to díváte? Tak myslím, že jako prvý by mal vladyka Metoděj jako zástupce českého národa a potom jeden Slovák. Ano, ano. No, já se teda přiznám, že neznám do hloubky celý ten problém. Vím o těch klenotách, mě to zajímá spíš z toho takového duchovního toho, protože v té koruně svatého Václava je ten kříž a tam je ostatek, tam je ten z trnový koruny Pana Ježíše. Latinsky to tam je napsáno. A já teďka nemůžu jako
vyslovit, ale teda nemám dostatek informací, proč to odvezl a co tím jako sledoval. Samozřejmě pokud nás zbavil náš národ tady těchto tohoto neideálního materiální, ale duchovního bohatství, tak je to jenom známka toho, že vlastně on podřídil náš stát vlastně cizím mocnostem. To je taková prakticky velezrada. No, já bych uvedl jeden krásný příklad z historie, který sice nesouvisí s českým národem ani alebo s Československem, ale je velkým obrazom toho, nakoľko vzácné jsou pre každý národ isté klenoty kresťanského charakteru, v tomto prípade práve ten korunovačný kríž alebo zlatý ostatkový kríž, kde sú skutočne uchované vlastne relikvie Svätého kríža, zároveň sú tam uložené aj časti z trňovej koruny, aj z húbky, ktorou bol napájaný Pán Ježiš, a potom aj ostatky niektorých svätých, že je to najvzácnejšia relikvia, ktorá sa nachádza na území Českej republiky, alebo teraz je momentálne nasmerovaná do Nemecka, ale že je to najvzácnejšia relikvia, ktorú český národ, moravský a slezský, vlastní a má. On má hlboko duchovný charakter. A teraz sa vrátim k tomu príkladu. Bolo to počas druhej svetovej vojny, keď nacistické vojska stáli pred Moskvou. A v tom okamihu Matrona, to bola jedna zbožná žena, mníška v pravoslavnej cirkvi, mala videnie, že pokiaľ z ikonou kazanskej bohorodičky obídu Moskvu, Boh zachrání Moskvu pred pádom a nacistické vojska sa jej nedotknú. Keď sa to Stalin dozvedel, tak dal vziať túto ikonu, kazanskú ikonu pre Svätej Bohorodičky, to je ochranný obraz ako Ruska, dal ho vziať a prakticky zobrali ho do lietadla a trikrát obleteli Moskvu. Odvtedy dostávali nacisti ako nafrak, dostávali ako výprask poriadny. A teraz prirodzene, historici sa môžu prieť jedno s druhým, no veriaci ľudia vedia svoje. Vedia svoje o relikviách, vedia svoje o ochranných obrazoch, ako je napríklad ochranný obraz zemne české, Paládium, vedia svoje, pretože vedia, že Boh s týmito obrazmi a s týmito relikviami spája milosť, ktorú v podstate on udelil na kríži svojou smrťou a následne zmrtvých staním. A táto milosť má nesmierne veľkú moc. A preto sa práve tieto relikvie skutočne nazývajú aj ochranným symbolom alebo ochranným znakom zemne české. Nie je to pre nič za nič. Majú hlboko duchovný charakter a duchovný pôvod. Globálne elity nikdy nerobia niečo pre nič za nič. Ale robia to z nejakého konkrétneho, veľmi dôležitého dôvodu. Oni si, títo globálne elity, oni, nám sa zdá, že oni rozmýšľajú na materiálnej úrovni. Ale oni vôbec nerozmýšľajú na materiálnej úrovni. Oni konajú po veľmi hlbokých duchovných princípoch. A keďže globalisti sú satanisti, oni veľmi dobre vedia, že existuje niečo nesmierne silné. A to je práve živá viera, ale potom aj živá viera spojená napríklad s konkrétnymi relikviami, ostatkami, a teraz aj príhovorom napríklad svätého Václava, alebo podobne. A oni vždycky sa snažia nejakým spôsobom túto vec nabúrať. Dnes sa o to pokúsili práve tým, že jednoducho vyviezli tento zlatý ostatkový kríž, ktorý nie je len symbolom, ale je to skutočne zástupca duchovnej moci. Pretože tam sú ostatky Svätého kríža. Kríža, na ktorom zomrel Kristus, z ktorého bol potom zňatý, uložený do hrobu, no Kristus na tretí deň vstal z mŕtvych. Je to ten istý kríž, vlastne, ktorý potom objavila svätá Helena. To bola maminka
Konštantina Veľkého, ktorý potom, ako vieme veľmi dobre, v tom 313. roku milánskym ediktom dal slobodu kresťanom. No práve táto svätá Helena okolo roku 325 v Svetej Zemi očistila Kalváriu a prakticky od mnohých nánosov jedno s druhým, lebo tam bolo kaječo možné, objavila práve Svätý kríž. Objavila na tri klince, ktorými bol Ježiš Kristus pribitý do kríža, objavila práve aj trňovú korunu a iné vlastne dôležité, by som povedal, fragmenty toho, no čo bolo spojené so smrťou Ježiša Krista. Svätá Helena prakticky je nesmierne cená práve v Kristovej cirkvi kvôli tejto nesmierne veľkej a dôležitej udalosti. Pretože kríž Ježiša Krista povstal skutočne z toho, čo tam bolo urobené, pretože tie 300 ročia boli spojené s tvrdým prenasledovaním kresťanov jedno s druhým. To znamená, aj táto relikvia bola do istej miery zázračným spôsobom uchovaná. Vertikálne brvno bolo rozdrobené na neviem aké množstvo malých častičiek, rozoslané po celom svete, aby kresťania na celom svete mohli uctievať Svätý kríž. A práve jedna z týchto čiastočiek je v tomto zlatom ostatkovom kríži. Pre český národ to má nesmierne veľkú cenu. Je to symbol Kristovho víťazstva a nielen symbol, ale reálny, poviem to tak hlúpo, artefakt víťazstva nad diablom, nad tým, čo robia aj globálne elity, a oni si veľmi dobre sú vedomi tej moci, preto robia to, čo robia. Je to víťazstvo nad hriechom, víťazstvo nad smrťou. A práve tento klenot aj z jedného dôvodu odniesli z českej zeme, aby duchovne, jednoducho česká zem, bola ochudobnená o tento nielen symbol, ale znak Božej moci v českom národe. Áno, Česko sa, teraz si už nepamätám, ktorý to bol rok, nebolo to tak dávno, považované za tretiu najviac ateistickú zem prakticky v globálnom merítku. Áno, lenže je tu mnoho kresťanov a tento národ má kresťanskú minulosť. A nič to nemení na fakte, že tento svätý kríž, zlatý ostatkový kríž, zostáva ochranným, alebo nielen symbolom, ale ochranným znakom pre celú českú, moravskú, slezskú zem. A znakom i Božieho požehnania, Božej ochrany. Prirodzene, tu ale sa očakáva, že národ otvorí svoje srdce. Národ otvorí svoje srdce a bude volať k živému Bohu. Pretože jedine ten ho môže zachrániť. Takže v akomkoľvek ohľade globálne elity vedia, prečo to robia. A vedia, prečo to naplánovali práve na tento čas. Môžeme si len zobrať tú návštevu Fialu v Amerike a pospájať si pár detailov dohromady a začneme chápať, že čo sa tu deje. Aj v tom ľudskom rozmere, ale aj v tom duchovnom rozmere. Víte, páni biskupové, ono o tom, co se týče korunovačních klenot a hlavně ten ostatkový kříž, tak ono to nemá jenom řekl bych liturgickou hodnotu. Ono to má hodnotu národnostní, historickou a řekl bych svébytnou samostatného, nezávislého českého státu. A tím, že to bylo právě 15. března odveženo do německého Saska, tak ten národ většinově, nemusí to být ani věřící, ale ten národ to cítil jako zneuctění. Já to cítím taky jako naprosté zneuctění historie českého národa. Já jsem se dočetl, že se ptali třeba ve Velké Británii, která má také velmi významné korunovační klenoty samozřejmě, zdali někdy by opustili tyto klenoty území Velké Británie a ti odpovědní lidé prohlásili, no to vůbec nepřipadá v úvahu.
Iž už Heidrich uvažoval o tom, že by mohl odvést korunovační klenoty, ale nakonec se toho neodvážil z důvodu obav před obyvatelstvem, které by to mohlo roznítit k odporu a k různým sabotážním činům. Sice je to zřejmě legenda neopodstatněná s tím, že si nasadil na hlavu tu korunovační klenotu, to bylo uvedeno v tom filmu, mimochodem v skvěle udělaném filmu, ale historicky doložené to není. Ale toto, co se stalo teď, tak je stejně tak ostudné pro český národ, a já bych rád slyšel váš názor, jako když 15. března 1939 ve 3:45 zavlál nad Českým hradem německý hákový kříž. Mně to připadá stejná potupa českého národa, to odvežení těch korunovačních klenot, jako vyvěšení toho hákového kříže nebo praporu s hákovým křížem, když tady vystoupil v té době tam dorazili. A já mám obavy vzhledem k tomu, že probíhají mezinárodní arbitráže, aby se nám vůbec tento kříž vrátil. Nejenom kříž, tam jsou kompletní. Jasně, ale podívej se, Rakousko nám dluží výtvarná díla a také nějaké relikvie s tím, že s tím, že to nějaká garance, až proběhnou tady ty arbitráže a český stát se vyrovná s dlužníky, tak teprve potom budou vráceny. Takže de facto jsou nám odcizeny rakouským státem. Ano, oni si to vzali za záminku, aby nám to nemuseli vracet, to kauzu Diagilmen. Ano. A ještě jsou tam a další. Jsou tam další, samozřejmě. Takže toho je víc. Ale to, co jsi říkal, to je vlastně to podstatné. Takže prosím, tak pánové. Prosím, pánové. Tak můžeme to vlastně rozdělit na tu duchovní a národnostní stránku, že jednak z té stránky duchovní to má nesmírný význam, tak jak bych přirovnal, když třeba máte doma na stěně kříž, tak tento dům, tato rodina, tento pokoj je chráněný. Když si tam třeba dáte na tu stěnu nějaké okultní znaky nebo nějakou sošku Budhy nebo jiné pohanské ty modly, no tak ten dům je posvěcený, zasvěcený tady těmto démonům, které jsou za těmito věcmi okultními. A když tento národ je vlastně chráněný Kristem, tím křížem Kristovým, svatým Václavem, tak to má nesmírný význam. Pokud to odstraním, odvezu, tak jako bych se zbavil této boží ochrany. A z hlediska národnostního je to velmi také bolestné, protože to je taková, je to vlastně, ty lidé, kteří to udělali, oni nejsou Češi. Nejsou ani Moraváci, ani Češi. Nemají žádné vlastenecké cítění. Oni vlastně tím dali najevo, že oni pohrdají naším národem a že ho prodali. Že vzali to, co jakby stanoví symbol našeho národa, i dali to jiným lidem, prostě jinému národu, a je otázka, jestli nám se to opravdu vrátí. A oni se na to dívají jak nějakou věc, kterou vlastně získali, aby mohli jako do svého vlastnictví pod svoji kontrolu. To opravdu je velmi ponižující a je to takový znak, je to znak velé zrady, především v srdci, ale i na venek. A je to stejná, je to stejná, jak by taková ponížení, jak tehdy, když nás prodali Němcům a když vlastně Němci ovládli naši zem.
vyvěsili ten prapor toho 15. března. No, jaké ale východisko, co jako dělat, když se cítíme úplně jakby takový znásilnění, ponížení a okradení, tak znovu je zřejmě, to je Boží dopuštění, že lidé v našem národě sami zradili. Bůh, jako když lidé jako mu patří a když se patří Bohu a když se mají rádi ten národ, tak Bůh chrání to jejich, tu jejich národnost. No ale když naši lidé se prodali Sorošům a západním těm, když je plno těch neziskové, kdy prostě lidé, studenti, mládež, lidé středního věku, prostě jsou úplně jakby posedli tím myšlením prostě tohoto nového světového pořádku, když přijeli do svého vlastnictví, do svého myšlení, do svého srdce, tady tyto pohledy, ty sluníčkářské, a jsou ochotní nás prodat muslimáčům, prostě chcou očkováním nás prakticky zlikvidovat, když vlastně slouží těm nadnárodním vlastně tím elitám, těm systémům, no tak Bůh dopustil, že nechránil tento národ, aby byl takto ponížen, a to je jenom takový jakby obraz toho, co se stalo s lidmi. To je celý problém, že to je tak, já to tak vnímám, jako takový obraz toho, jak lidé se teďka staví do českého národa, že vlastně oni ho zradili, prodali. No tak potom už bylo v duchovní rovně jednoduché také, aby ďábel nám tyto věci vzal jako takový znak toho vítězství nad námi. Ale tak jak biskup Timotej do té 8. hodiny říkal z jiného hlediska, ale že má velkou naději, že má prostě tu víru a naději, že je možné to všechno změnit. Je možné, že lidé budou činit pokání, že se změní, že nejen, že si Boha znovu zamilují, ale že i národ, nebo národy naše, český, moravský a i slezský, že prostě budou ho mít v lásce, protože národy jsou od Boha, jak řekl svatý Cyril Metoděj. Takže máme, se to změní. Máme tady telefonát, já ho vezmu. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane kapale. Dobrý večer. Hezký požehnaný večer všem posluchačům a pánům biskupům. Já se chci zeptat, mluvíme o té závisti. Je možný, jestli je vůbec možný, že já jsem člověk, který tu závist nepoznal nikdy. Já jsem nikomu nikdy nezáviděl. Já měl to mládí podobný jako pan Kapal, že když někdo byl třeba lepší, tak jsem se naopak snažil je dohnat v tom sportu a tak a překonat. A to je jedna věc. A za druhý, když jsem třeba na něco neměl, tak jsem chodil třeba do sběru odevzdávat papír, anebo jsem chodil tamhle sbírat čneky, abych si třeba na tu věc, kterou jsem chtěl, si sám vydělal. A měl jsem z toho mnohem větší radost, než když tu věc člověk získá třeba jako darem, jo. A jestli je vůbec právě možný, že já tu závist nikdy nepoznal, tak na to se chci zeptat. A přeju krásný, dobrý, požehnaný večer. Dobrou noc. Děkujeme, Pepíčku. Dobrou. Tak pánové, prosím. Tak třeba biskup Timotej, abych teda rozhodl jako moderátor. Určitě je to dar milosti, keď člověk nepozná závisť, alebo keď ňou netrpí. Ako kdesi ona v zárodkoch v nás existuje, že kdesi tam ona tkví, ako tlí.
Ale je to skutočne dar veľké milosti, keď človek tým netrpí a naopak robí tie veci, ktoré robí, ako to vlastne Pepa Hamna povedal, že radšej si sám zarobil a treba s tým zbieraním tých surovín a jednoducho to odnášal do tých zberných surovín a takým spôsobom si zarobil na to, čo potreboval. Alebo keď videl, že niekto má niečo, že ho to skôr motivovalo, ako keby vzbudilo závisť. Že ho to motivovalo k tomu, aby treba on podával lepšie výkony jedno s druhým. Že vďaka Bohu za to. No, ako myslím, že už sme dosť veľa hovorili o tej veci, že nesmierne dôležité práve v tom, aby človek mal takéto myslenie, ako kľúčovú a nezameniteľnú úlohu práve hrá výchova. Že jedna vec je, keď človek nadedí ako dobre isté vlastnosti a náklonnosti, ale druhá vec je práve ako výchova, ktorá je nezastupiteľná práve v tom zdravom pohľade k práve na život, k veciam, k druhým ľuďom. No a inak prajeme veľa požehnania Pepovi, aby miloval Pána Ježíša, šíril okolo seba dobro. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Zdravím. Až novíky. Tady k Ondra z Velkých Karlovic. Momentálně toho času v Zašově jsme slavili svátek Patra Jiřího Polaška. No já bych měl dotaz. V Praze bude demonstrace za navrácení toho korunovačního kříže. Jestli tam budou biskupové Timotej a Metoděj v Praze a ještě, jestli bych mohl krátce jednu šloku, mám tady hrigonku sebu, jestli bych mohl zahrať jednu šloku Mariánské písně. Ne, to není u nás zvykem, nezlobte se. Takže položil jste otázku, my děkujeme pěkně a těšíme se, že zase zavoláte příště. Tak paní biskupové odpoví na otázku, zdali na té demonstraci za navrácení korunovačních klenotů, včetně ostatkového kříže, budou. Děkujeme. Dobrou noc. Tak já se teda přiznám, že my moc nesledujeme ty takovéto dění, aspoň já v této, protože je my ve východní církvi máme ještě půst, my máme vzkříšení až za týden a půl, ne tuto, ale příští neděli, tak trošku omezujeme i ten internet, i to dění, takže jsme trošku takový, jak tyto, jak zjistí někteří, nic neví. Nevíme tady o této akci, teďka už víme, popřemýšlíme a podle toho se rozhodneme, kdy to bude a v jaký čas a jestli budeme mít tu možnost. Samozřejmě tuto akci podporujeme, když ne osobní účastky, tak aspoň modlitbou. Tak jenom mimochodem, že vznikla petice, už to má dost tisíc podpisů, desítek tisíc za navrácení, okamžité navrácení těch korunovačních klenotů, protože ono podle vyjádření kancléřky, nebo teďka já nevím, kdo to tam dělá, místo, když odvolali tu kancléřku, tak podle vyhážení hradu by tam ty korunovační klenoty v tom Sasku měly být do září. A teďka tam nebylo napsáno, jestli do konce nebo začátku září. Nejsem si také jistá. Nebo do 15. září asi tak. Takže jsem zvědav, jestli nám to vrátí. No, takže asi takhle, ale půjdeme na další téma. Podívám si, jestli nejsou otázky. Ne, nejsou. Tady je jedna otázka, takže já ji přečtu. Je to otázka. Dobrý večer, dám takový názorný, vymyšlený příklad. Soused nepracuje, ale peníze získává lehce nekalým způsobem. A má Audi, chatu, chová se nadřazeně. Já makám u pásu, chodím z práce unavený a na takové auto a chatu nemám. I když člověku ta oktávka stačí, přece jenom to v hloubi duše vrtá. Tohle přece není spravedlivé. Je to závist? Ptá se Pepa z Ostravy.
Tak pánové, kdo se toho ujmete? Prirodzene istá forma nespravodlivosti vždycky človeka bolí. Ale je veľmi dôležité, ako sa človek zariadí, že môže mi vskrsnúť taká myšlienka, ako že v tomto svete je nesmierne veľké množstvo nespravodlivosti. Ale dôležitý je hlboký vnútorný postoj. Keď viem, že ten druhý človek získal všetok ten majetok nekalou činnosťou a v podstate takzvane nič nerobí a sa dopustia rôznej trestnej činnosti, tak nech to poviem, viete, Božie mlyny melú pomaly, ale isto. To znamená, aj na neho jedného dňa dôjde. A tak je lepšie mať málo, ale spravodlivo, s pokojom v srdci, ďakujúc Bohu, že mám jedno s druhým tretím, čo potrebujem pre život. To znamená, že skutočne ten biblický princíp byť spokojný s tým, čo mám, nehľadiac na to, či tí druhí ľudia to majú čestne, nečestne, ale skutočne prežívať istú takú hlbokú mieru vyrovnanosti so svojom životom. Že keď mi nie je doprávne viac, no tak teraz nebudem pachtiť po tom, čo nemám, za cenu toho, že si zničím zdravie, že sa budem zožierať vnútri, prečo ja nemám tamto, hento, alebo ono. Že sú situácie, keď skutočne ako treba aj ten biedny človek, keď je hlboko v srdci vysporiadaný a spokojný s tým, čo má, v tom zmysle, že vie, že nemôže teraz dosiahnuť viacej, ale hlboko je vyrovnaný s tým a má pokoj, je to človek radostný. Čestný, pretože si snaží uchovať všetky tie veci, ktoré má na základe čestnej práce. A preto akože tieto princípy sú oveľa dôležitejšie. Že tu je ten duchovný rozmer života. Že no, čo by mi to pomohlo napríklad žiarliť na Rockefellerovcov alebo Rothschildovcov alebo Gatesa alebo Sorosa, že majú toľko peňazí. Keď viem, čo všetko za tým stojí. Ako poviem to tak tvrdo, natvrdo. Tie ich prekliaté peniaze k dobru neslúžia. A tá ich prekliatá činnosť k dobru tiež nie je. Reku, to prekliatie mám závidieť? No rozhodne nie. Rozhodne nie. A jednoducho, človek sa skutočne môže byť šťastný. Pane, ďakujem ti, že si nás od tohto všetkého zla uchránil. Že sme mohli vyrastať v tých rodinách, v ktorých sme vyrastali. Že sme mohli spoznať teba, živého Boha, ktorý nás učíš skutočne milovať dobro a konať dobro. A učíš nás oslobodzovať sa od vecí, ktoré sú pre náš život zbytočné. Naopak, učíš nás odhaľovať zlo, ktoré je vo svete. Kvôli čomu? Aby zlo bolo trestané. Aby skutočne dobro zaskvelo plnej svojej sláve a kráse. Pane, co pak někdo může závidět mafii, zlodějům a kriminálníkům to, že přišli nějakým způsobem nekalým k penězům a že mají tedy nějaký majetek, to je opravdu odsouzení hodné. A ještě bych tady jenom dodala, pro všechny, které to zajímá, tak je možné si stáhnout z YouTube petici na vrácení korunovačního kříže z výstavy v Drážďanech. Kříž tam byl dne 15.3., jak si zmiňoval, instalován v přítomnosti kardinála Dominika Duky. Takže tuto petici si můžete stáhnout na YouTube právě pod tím názvem, jak jsem říkala, na vrácení korunovačního kříže a můžete se přidat k petentům. Tak, děkuji za informaci. To je doplnění toho, co jsem říkal, že už ta petice má hodně, hodně podpisů. Ale pánové biskupové, mě by zajímalo další problém. Jak se díváte na žárlivost? Jsou ženy, které žárlí na kolegyně, že se jsou hezčí. Jsou muži, které žárlí, když se na jejich ženu podívá nějaký cizí muž. Jak se díváte jako jev, společenský jev, na žárlivost? Má to blízko k závisti. Má to blízko k závisti, přesně tak. Ale zase na druhou stranu takové pořekadlo říká, že kde není žárlivost, ani trochu není láska.
Takže jak se díváte na žárlivost? Znovu asi zřejmě třeba rozdělit tu žárlivost na tu, která je zlá, která je hříchem, a třeba v písmu je, že Bůh je žárlivě milující. Co to znamená? Že on prostě nesnese, aby lidé sloužili cizím bohům, aby prostě mu byli nevěrní, v písmu se říká, si založili s cizími bohy. Tak se hněval na Izrael, když oni se vlastně otevírali pohanským religiím. Dneska vlastně Bůh žárlí na křesťany, když oni třeba se zabývají jogou, ezoterikou, otevírají se okultním praktikám, a za to trestá, protože je žárlivě milující. Taková žárlivost, ta boží, jde. A proč to Bůh dělá? Protože on nás má rád. On ví, že když se otevřeme okultismu, pohanským religiím a ezoterice, magii, věštění, tak v této chvíli ztrácíme spásu. Budeme věčně zavrženi. Do nás jakby vchází demonické působení. My jsme potom spoutáni tím. To má následek na náš život. Proto on, protože nás miluje, no tak miluje žárlivě. Chce nás uchránit od tohoto zla. No, pokud muž žárlí na ženu tak, že vlastně ji chce uchránit od toho, aby se nedopustila nevěry, aby vlastně nezašpinila to manželství, manželské lože, a to by mělo dopad na celou rodinu, na děti, tak správně, že chrání svou ženu a hlídá, protože člověk je slabý, může se dopustit takové chyby nějaké ta žena. Ale pokud jako ta žárlivost je hříšná, kdy vlastně ona je podobná do té závisky, no tak je to samozřejmě zlé. A všechno je znovu v tom srdci člověka, a tu je důležitá ta právě výchova od dětství, a pokud jsem se obrátil později, tak musím potom statečně v dospělém životě odstraňovat ze srdce tyto zlé myšlenky, sklonnosti. Když se ještě vrátím k té nespravedlivé mamoně, kterou lidé získali, opravdu Bůh říká, že nemáme závidět hříšníku jeho hřích. K tomu máme závidět? To, že bude po smrti věčně zavržen? Anebo to, že i teďka ho někdy chytnou a potrestají? Nebo že to je vlastně takové, když si uvědomím smysl života, o co nám jde, tak on říká, Bůh, lépe je mít málo, ale jak říkal biskup Timotej, pěkně citoval Boží slovo, ale spravedlivě s čistým svědomím než mnoho a být vlastně prokletý, protože jsem se kvůli tomu bohatství oddělil od Boha. A taky je velmi důležité vědět, že Bůh je podstatně blíž a pomáhá blíž těm, kteří jsou chudí. Že on má zvláštní zálibu prostě v lidech chudých. No upřímně chudých, takových, kteří jako nezávidí druhým. Že kteří jsou v takové situaci životní, že to Bůh dopustil, že chudoba není před Bohem zlo nebo hřích. Že vlastně on daleko více ubožák zavolal a Hospodin uslyšel. Že on někdy speciálně dopouští na lidi, že mají málo, aby hledali u něho pomoc. A on jim je blízko, jim pomáhá. I materiálně, i duchovně je zachraňuje. Když to boháč je sytý sám sebou, nepotřebuje Boží pomoc a nezajímá se o Boha. A tak ztrácí to nejcennější. Protože největší bohatství je život věčný, Ježíš Kristus v nás. A ti hříšníci, ty boháči, jsou vlastně ubožáci. Oni nemají ten nejdražší poklad, který je Ježíš. A prostě lidé, ti ubozí, kteří tak vlastně ten poklad mohou mít. Mohou vlastnit ten nejdražší poklad na světě, kterým je Ježíš Kristus a život věčný v něm. Jak to teda je, páni biskupové, s tím, když opravdu bohatý člověk hluboce a upřímně věří? Protože například Jarda Jágr
Je to velmi bohatý člověk a přitom je silně věřící. Pravda, on je pravoslavný, ale to je úplně jedno, Bůh je jeden. Takže jak si potom vysvětlujete, že boháč může být věřící a Bůh ho má rád? No, protože třeba svatý Václav nebo svaté Anežka, oni to byli, to byl král, to byla královská dcera, byli bohatí, ale oni nelpěli na tom bohatství, pomáhali chudým, rozdávali, oni sloužili, oni to měli jako půjčené od Boha a tím pomáhali druhým ke spáse. O Jardovi Jagrovi nevím, on je religijní, tak, on je náboženský, jestli je upřímně věřící, nevím, protože jeho život, on je veřejný, ten jeho život, a mnoho věcí nesouhlasí s Božím přikázáním, ale má určitě takové prosté dětské srdce, takže, a také myslím, není moc tak, nelpí na těch, na tom bohatství, což je chválihodné. Podívejme se na Karla IV. A to byl král, bohatý člověk, který investoval bohatství tady do toho státu. Díky němu vznikly korunovační klenoty, díky němu se český stát pozvedl a zažíval jednu z nejvyšších úrovní, myslím, mentálních a i náboženských. A byl to člověk, který byl tak silně věřící, největší sběratel ostatků. Ostatně v tom kříži, o kterém jsme se bavili, byly ostatky z kříže, které, no a tak hřeby. Dále, a další tři hřeby. Prostě jsou to, to je výsledek jeho přístupu, jeho filozofie, jeho lásky k této zemi. Takže, jak vidíš, tak se to nevylučuje, ale je umění a dar od Boha, jak s těmi prostředky, které má k dispozici dotyčný, dokáže naložit. Tak já bych tě poprosil, Soni, dostal jsem tady SMS-ku od jednoho našeho posluchače z dotaz, kde se najde ta petice na navrácení těch klenotů, tak kdyby si to mohla zopakovat na YouTube. Ano, na YouTube, a je to petice na navrácení kříže. A teď já to hledám, doufám, že to najdu, já už jsem teda z toho vyjela, ale je to velice jednoduché. Navrácení ostatkového kříže. Tak. Ano. Vám můžem pomoct, nevím, či to je to, ale to je výzva za navrácení korunovačního kříže. Ano. Je to národní proud a tam je podepsat výzvu. Takže tam je oficiálna výzva. Zřejmě je to ten národní proud, jakože nie jsem si jistý, či to jste mali na mysli. Mm-hmm. Možná, že těch petic bude víc, ale tam. Rozhodně tohleto jako je dohledatelné. Na tom YouTube to bylo. Na tom YouTube, když si to zadáte na vrácení. Možno, keby som mohol ešte zareagovať k tomu, k tej otázke s bohatými ľuďmi. Áno, prosím. Že totiž to Boh povedal takú, alebo učí skrze svoje slovo takú veľmi konkrétnu vec. Aby biedný sa jednoducho netrápil tým, že je biedný, pretože Boh je jeho pánom a bude sa starať o to, aby on mohol žiť, aby mohol prežiť. To znamená, že Boh sám sa stavia do role zástupcu biedných ľudí. Na druhej strane, čo sa týka bohatých, tak tým hovorí, ty sa nespoliehaj na svoje bohatstvo, ale urob si z nespravodlivej mamony jednoducho, by som povedal, takú slúžku dobra. Pretože je jedna vec, ktorá je veľmi zdôraznená v Božom slove. Či je to v žalmoch alebo na iných miestach, ako sú príslovia a mudroslovné knihy. A tam sa veľmi jasne hovorí, že nikdy sa nezabudne ako z Božej strany na človeka, ktorý myslel na chudobných, ktorý dával milodary a ktorý dbal o chudobného, o jeho právo, ktorý sa ho zastal, ktorý mu pomohol. To znamená, Boh dáva východisko vždycky bohatému človeku. Pretože je jedna vec, že historicky je dokázaná, a to sa týka vyvoleného národa. Vždycky, keď národ žil v blahobite a prekypoval, by som povedal, všetkými dobrami zemskými,
tak vždycky sa vzdialil od Boha, stal sa násilným, nespravodlivým a jednoducho v tom národe panovala nespravodlivosť. To znamená, do istej miery, ako keby s tým majetkom istý druh nespravodlivosti bol spojený. To znamená, ako keby ten majetok a tá mamona kazila človeka. A pred týmto Boh upozorňuje. Na druhej strane, Boh neodsudzuje bohatého človeka, ale naopak mu ukazuje. Pokiaľ si už bohatý a bolo ti to dopriaté, ty použij to, čo máš. Jednoducho na dobro pre druhých. Mysli na druhých a nikdy sa na teba nezabudne. A preto sú ľudia, ktorí sú skutočne treba zbohatí, vedia dobre hospodáriť, vedia dobre podnikať a získavajú veci čestným spôsobom. Sú takí ľudia a ja o tom nepochybujem. Ale viem, že zároveň sú schopní sa venovať aj veľkej dobročinnej činnosti, pretože si uvedomujú obmedzenú, by som povedal, cenu toho všetkého, čo nadobudli. Nadobúdajú tu, pretože sú zruční, šikovní jedno s druhým. No, tu je jeden rozmer, ktorý si oni uvedomujú. Krátkosť života, ten duchovný rozmer života, vedia, že tie peniaze, oni nie sú schopné im zabezpečiť, zaručiť jednoducho zmysel života. Oni ho potom nachádzajú práve v tom, že sú dobročinní, že sú štedrí, že vôbec nie sú skúpi, nie sú sústredení na to, čo majú. No zároveň to sú schopní rozdeľovať múdro, pretože vedia, z vlastného života to vedia, že peniaze, moc, aj istý blahobyt sú schopné ničiť človeka. A preto múdro treba z tie peniaze prerozdeľujú tam, kde vidia, že bude to cielené a bude to dobre využité. Ano, já bych se tady třeba zmínila o donátorovi Hlávkovi, podle kterého se jmenuje Hlávkův most. No to byl stavař, který byl velice štědrý a díky němu vzniklo v Praze mnoho staveb. Tak jenom takže se dají ty peníze tímto způsobem vlastně zhodnotit. No, Hlávka, stavitel Hlávka patří mezi největší mecenáše obrozenců. Ano. Vážení a milí biskupové, vzhledem k tomu, že se nám nevršel čas, chtěla bych vás moc poprosit o požehnání pro naše posluchače, pro všechny lidi dobré vůle, pro všechny ty, kteří otevřeli své oči a pochopili, že je důležité být ve společenství lidí, kteří to s nimi myslí dobře a nemají žádné postraní, jaké úmysly a kteří jsou jednotní ve své lásce k Bohu. Chtěla bych vás moc poprosit o vaše požehnání pro všechny potřebné, kteří strádají jako žíznící na poušti a vaše požehnání potřebují pro posílení svého já. Když to řeknu tímto způsobem, potřebují potravu pro duši. A proto vás moc poprosím ještě jednou, kdybyste byli tak laskaví a udělali požehnání pro všechny lidi, kteří toto požehnání potřebují. Pane Ježišu, prosíme ťa na príhovor svätého Juraja mučeníka, ktorého máme sviato, aby si daroval nám víťazstvo nad akýmkoľvek zlom v nás i vo svete. Prosím ťa, Ježišu Kriste, aby si nás chránil od akékoľvek závisti, žiarlivosti, chamtivosti, ale naopak naplň naše srdcia srdečnosťou, dobročinnosťou, prajnosťou, štedrosťou. Ježišu Kriste, prosím ťa obzvlášť za tých, ktorí sú tými, ktorí sú bohatí, aby dokázali byť štedrí, aby dokázali použiť nespravodlivú mamonu na to, aby si získali skutočne dobrá v nebeskom kráľovstve. Prosím ťa za rodičov, Pane Ježišu Kriste, aby dokázali vychovávať deti v štedrosti, v milosrdenstve,
aby ich liečili rany v srdciach, pokiaľ by boli nejakým spôsobom deti skúpe, alebo sa v nich prejavovala istá chamtivosť. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za návrat našich národov k Tebe samému, živému Bohu. Ježišu, prosím ťa, aby si vzbudil v našich národoch živú vieru. Prosím ťa aj o návrat tých korunovačných klenôt, obzvlášť na návrat korunovačného kríža, zlatého, ostatkového. Ježišu Kriste, aby si svojim svätým krížom chránil túto zem, tento národ, aby si mu daroval povstať z ruín k novému životu, aby uvidel, čo mu prináša požehnanie, spásu a večný život. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za uzdravenie chorých, za oslobodenie z démonických pút závislosti, aby si daroval vyslobodenie a moc z výsosti. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, aby si zničil tie mocnosti temnoty, skutočne tej politiky satanizmu, ktorá vládne vo svete. Aby si to daroval skrze modlitbu, živú vieru, skrze Tvoj svätý kríž, ktorý je pre nás zbraňou a víťazstvom nad diablom, nad hriechom, nad smrťou. Pane Ježišu Kriste, nech Tvoje sväté a Božie požehnanie na príhovor Presvätej Bohorodičky, na príhovor svätého Juraja Mučeníka zostúpi na naše národy, na všetkých ľudí dobrej vôle. Pane Ježišu Kriste, zlom moc diabla vo svete, zažeň na ústup všetky tie demonické sily, znič plány Pane Ježišu Kriste globalistov, všetky ich úmysly. Daruj Pane Ježišu Kriste ten pravdivý pokoj, ktorý prichádza skrze pokánie a modlitbu v celej zemi. A to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Děkuji mnohokrát za všechny naše posluchače, za všechny, které jste obdarovali svojí přímluvou k Bohu. Děkuji vám mnohokrát za dnešní vystoupení a také doufám, že se zase brzy uslyšíme. A naši milí posluchači, doufám také, že i ten příhovor, modlitba, že vám zůstane dlouho v duši a že se na ní rozpomenete při svých denních činnostech a budete vědět, že jsme tady stále s vámi a zase příště se můžeme posílit navzájem. Děkuju moc. Já taky děkuju, páni biskupové, za pořad. Jsou to vždycky pořady, jak já jsem avizoval, duchovního rázu a člověk nežije jenom potravou živočišnou, rostlinou, ale i duchovní. Takže děkuju vám za ten přínos duchovní potravy a přeju vám, ať se vám vaše práce daří, ať jste neustále tak pozitivně naladění a moc se budu těšit na další pořad zhruba za měsíc a teď už vám přeji dobrou noc a všechno dobré. Vám i všem našim posluchačům hodně sil do dalších dnů. Moc mě těšilo, vážení milí posluchači. Prosím ještě, jestli chcete něco říci, pánové biskupové, našim posluchačům. Len vliať živú vieru a nádej. Boh je víťaz. Kristus zvíťazil. A každý, kto stojí z jeho strany, je víťazom. A v tejto viere prajem skutočne víťazstvo i českému, moravskému, slezskému, slovenskému národu nad všetkým tým zlom, s ktorým sa stretávame v živote. A požehnanú dobrú noc. Ďakujeme, dobrú noc. Ještě pan biskup Metoděj. Já jsem rád, že jsme mohli být s vámi, že za posluchače, za vás, za vaše zdraví, že a tak přeji také všem štěstí tu na zemi a potom
věčně v nebi, abychom byli spolu. Děkuji. Takže od nás je to, vážení posluchači, všechno. Prosím, Vladimíre. Já se s vámi taky loučím a jenom upozorním, že zítra od 19. hodiny bude zase úplně jiný typ pořadu, a to s bezpečnostním expertem panem Janem Skalickým o tom, co nám hrozí za nebezpečí nejenom podepsáním migračního paktu. Takže to bude zítra, ode mne je to také všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc. Dobrou noc vám přeji.